Vítáme pana Kovaříka ze společnosti DSB. Ráda bych se vás zeptala, jaký obor považujete za nejsložitější z pohledu řešení softwarového systému? Na to bych mohl odpovědět mojí dnešní dopolední prezentací, ale to bychom měli asi velmi dlouhý rozhovor a byl by to spíše monolog. Jak jsem dnes právě mluvil na to podobné téma, tak jsem se zmiňoval o náročnosti řízení logistických procesů ve výrobních firmách a zejména ve výrobních firmách v rámci dodavatelského řetězce automobilového průmyslu. My jsme jako firma začínali na systémech, které byly především zaměřeny na distribuci, podpora tedy distributorů různého spotřebního zboží a podobně. Po několika letech zkušeností tady z tohoto oboru jsme si mysleli, že už zvládneme opravdu úplně všechno, protože jsme pomáhali našim zákazníkům reagovat na často přemrštěně přísné požadavky obchodních řetězců a jiných dominantních odběratelů, kteří si často kladli nesplnitelné požadavky. Ale když jsme se dostali k řešení logistických požadavků výrobců, zejména tedy v automobilovém průmyslu, tak jsme pochopili, že existuje ještě daleko náročnější meta. No a nakonec se nám podařilo uspět i teda tady v té mece všech, řekněme, dodavatelů technologických řešení, a to je teda Veškoda Auto, Mladá Boleslav, která v současné době využívá naše řešení pro řízení toku materiálu přímo pro finální montáž vozu Škoda Octavia. Dnes je ten systém v provozu už druhým rokem. S tím, že asi výsledek, který mluví sám za sebe, je ten, že nedošlo za celou dobu fungování tohoto systému nikdy k poklesu nebo omezení výroby tím, že by systém nefungoval tak, jak má. Děkuji. A ještě se ptám, jaké softwarové řešení, které jste navrhli, považujete za nejúspěšnější? Na tuto otázku není jednoduché odpovědět, protože bych se nechtěl dotknout těch, které tady nebudu jmenovat. Já myslím, že tady se hodí říct asi to, co často sobě jaksi zcela sebevědomě prohlašujeme, že nemáme za sebou ani jeden projekt, který by selhal, který by nedoběhl do zdárného konce. A všichni naši zákazníci, 100% našich zákazníků je ochotno potvrdit skutečnost, že byly splněny očekávání, byla splněna očekávání, která jaksi si od toho daného projektu slibovali. Takže mezi těmito projekty je těžké vybrat nějaký zářivý příklad. Asi by to byl ten projekt, který vlastně vedl k té nejvýraznější změně podmínek fungování celého logistického systému některého z našich zákazníků. Tím pádem toho zákazníka nemohu jmenovat, abych ho neurazil tím, že tam měl opravdu velký nepořádek. Ale řekněme, že to byla firma, která obchoduje s zbožím potravinového charakteru. A pravdou je, že tedy jediné, co do té doby zvládli, bylo aspoň uhlídání expiračních lhůt, že nezasílali na náš trh zboží, které by bylo prošlé. Ale všechno ostatní bylo ve velmi zanedbaném stavu a dnes ta firma funguje velmi efektivně, přestože i tady tento sektor je nákladově velmi napjatý a musí pracovat s naprosto minimálními maržemi, ale pracují velmi efektivně a tato firma zaměstnává řadu lidí, kteří pobírají svoji mzdu, a myslím, že tohle to je ten dobrý výsledek, že prostě jsme tady této firmě pomohli, aby mohla fungovat dál, a věříme tomu, že se jim bude i nadále dařit a možná najdou potenciál dalšího růstu. Dobře, děkuji. A jak byste zhodnotil dnešní konferenci SpeedChain? Tak je to zase podobné jako té předchozí otázky, abych se tedy nedotknul těch předchozích ročníků, které považuji taky za velmi úspěšné, ale upřímně musím říct, že tento je zase o trošku lepší. Možná je to i díky tomu, že jsme k tomu malinko možná přispěli a vlastně jsme vnuknuli panu Rumlerovi tu myšlenku zaangažovat v maximální možné míře Škoda Auto a právě prezentovat onen úspěšný projekt, který nakonec dostal ještě mezi tím, co jsme vše připravovali, tak dostal ještě to významné ocenění od Evropské logistické asociace, tedy tu Gold Medal in Supply Chain and Logistics of the Year 2014. Takže tím myslím, že dostal tady tento speed chain ještě zase další náskok před těmi předchozími.